takový zkušený. Pravda. A jak to bude sranda? Už zase, viď? Takže to bylo. Ty mu strašně účastně natáčí. Ty bože, no co, tak to je normální. Želkaclík! Tak to ne, hej. Jo, neser. Bohušu. Zatím hrajte sami. Tak dobrá hráčka. A nikdo ještě neděláme. Ještě asi. Ne, asi. Jako to asi bylo. Bo na mě. Já to tak. Ty vole. Tak to bude na ní. Ty mohl chytit. Ty mohl chytit. Jo, musím taky chytit, bylo. Jasný. Hej. To je přesně ono. Co? Ty vole, jsi taky blondětej. Koho na to nechytej, vole. No, já blondětej. Ej, ne, asi. Tak běž, projdi se. Tak můžu nahrávat tobě, ty vole, když mi to neumějí. Ty byl na mě. Ale jo, já si. Aha. Hej, tak já do tebe. Jo. Jsi špinavej. Ty vole, nečistí to. To nebude špinavý zás. Jsi špinavá. Ženský. To jsou nejhorší věci. Jistě. Jaj. Tukořice. Směr. Pojďte. Tukořice. A ty stačí sama doma, ale se za ní bude tak dlouho honit, než ho neuhoní. Arci, ty jsi blbej pes. Jak se říká. Hosky! No prdele! No jistě! Když to jdeš natáčím, tak to umíš, ajzle. A když tady čumím, tak to neumíš. A chytám. Kočička. Druhé hlavně. Hej. Já to mám taky. Markitku, pojď sem. Jo, to dělám. No jistě. A bude hned už umírá, hej. Tohle je mazec. Když se hodní pes. Zdar. Potom se to. Jdeme, jak to tam. Bacha na něj. Bacha na něj. A ten čoko pryč, ale.